Děkuji všem odběratelům a členům kanálu za podporu, zvláště pak fekálnickým mistrům. Vážím si toho. Ve vrchním patře? Ano. Takže spodní odtíká normálně. Spodní odtíká normálně. Já si ho stejně ještě potom vyzkouším spláchnout. A ještě se ptám, ten záchod vám neodtíká vůbec, nebo... Teďka už vůbec. Já se to oddělám teda před ten záchod, jo. Stačil jsem tam i to péro, tak zhruba 4 metry, tam se to někdy asi zasuplovalo jak je koleno. Asi kameň si myslím, protože na tom záchodu byl taky hodně kameň. Když pustím umyvadlo, odteče to? Vrací se to naspět ta voda, jako to vidět. Vrací se to tady má naspět? No, trošičku je to aspoň čela do toho, už to teče. Jo. Takže je to někde ucpaný ve stupečce mezi patrama. No nic, vezmu hebnou řídel, který se stejně bude frézovat asi. Chcete ukázat ten záchod dole? Bydlíme v prvním patře a rodiče bydlí tady dole, jako jo. Jasný? Tady vlastně je to koleno od toho záchodu. Tak si myslím, že je to ucpaný tady v té. Tady, jasný no. A pak jde dolů do sklepa vlastně. Ano. To nejde asi oddělat, že je tam přišroubovaný, no. On je zatím možná čistící kus. nevím, no. Já taky A ne. nebo se podívat, jestli chcete ještě pak do sklepa třeba, jo. Jo, tady už to odtíká, to by tam stálo. Jde o to, kde je to ucpaný, protože tady je to určitě, jasně. Tak to jde takhle z vrchu, takhle dolů a tady se to stáčí, takže to může být ucpaný kdekoliv vlastně tady v tomhletom úseku. Kdekoliv, čímkoliv. Ty vonítka na vrchu používáte taky? Jo. Je možná pachatel. No jestli je to tam zúžený, tak tam skončilo tady tohle. Nepostrádáte náhodou jeden ten To dělá mi manželka, že ne. To bylo mě řečený, že v žádném případě. No já donesu zrovna teda frézu, zkusíme to uvolnit frézou. Kdyby to nešlo, tak bych musel donést drsnější mašinu, ale já doufám, že to bude uvolnit frézou, aspoň aby jsme tam dostali kameru a aby tam bylo vidět. To je ale zvláštní. Pouštím vodu a hladina nám nepřibývá. Tak 4 metry jsem tam byl najetý tím pérem. Jako... Jo, ale péro to je o ničem. Nechce jít dál ani náhodou. Jsem zvědavý, jestli tam něco uvidím toho kamerou teda. Se zastavilo vždycky to péro někde tam. Že záleží na čem. No, to je plný. To je ale úplně plný. Čeho? Vody. Vody? Aha. A tady máte blbej spát, hele. Tady je blbej spát. Tady je to celý pod vodou. To je v podstatě protispát. Tady už voda není žádná. A tady už to zase začíná. Ježišmarja, kam já jsem to spadl, ty vole. Já jsem to nevynuloval, dobře. 3,20 metry je blbost, jenomže já bych potřeboval vědět. To už jsou 100% dole, takže já to vynuluju teď. Ještě bych si mohl zapnout nahrávání. Kolik pak je to zpátky? No, vodní kámen. To je panečku svině, hele. No, myslím, že to tam bude. 1,80 m, tak to zkusíme znovu. To dokud to neuvolním, to podrubí, tak tam nic neuvidím. Prostě vám nemůžu říct. 1,80 m, aha, to jsou ty kolena, ty vole. To jsou ty kolena, co tam máte za sebou. Nechápu, proč... Ano. Ten záchod mohl být dopojený hned na vrchu do rohu a mohla tam být přímo... Jo? Nemusel ten záchod být takhle a pak takhle složitě, ale dalo se dopojit ten záchod vyloženě prostě do rohu.
Ten venku. záchod byl původně tady tento tam, jak máme tady koupil, jo? My jsme ho posouvali se dopředu. To je pak, ono se s tím totiž hejbe a ty odpady nevychází a vychází z toho takový patvary, kde jsou 2 kolena za sebou a pak je problém to vyčistit, odpad tím neodtíká, zbržďuje se to, usazuje se to tam a to je ten problém. Většinou ty předělávky, když jsou takhle udělaný, tak stojí za hovno. No nic, tak tímhletím se mě to asi, já nevím, já to zkusím ještě jednou, ale nevypadá to na to, že by se mě to povedlo odvrtat toho frézou a nevím, čím to je. Jestli tam někde visím nějakým ohybu, anebo jestli je tam fakt vodní kámen. Ta fréza je vyloženě na ten vodní kámen, jenomže jestli se to spříčí někde v nějakým koleně, který mě nepustí dál, to neovlivním. Je v odpadu něco spláchnutého. Myslím, že to bude ten kameň, no. No, tak jako, víte co, kameň se usazuje, ale většinou příčina toho ucpání je, že buď se nějaký kus uvolní a spadne a ucpe to potrubí, anebo tam někdo něco spláchne, co vlastně ucpe to sužený potrubí tím vodním kamenem. Ty vole. No, tomu povolíme. Ani hovno. To prostě nejde. Ale v prdeli. Jako... To je prostě v prdeli. Pane domácí, zajděte dolů k tomu potrubí, co máte dole pod tím ten záchod. Já to pustím a vy se podívejte, ve kterých místech to je. To poznáte podle hluku. Můžu? Máte to? Jo, hned to první koleno, co je pod tím strapem. Tady? No. Zapichlí takhle do stěny, já se nemůžu stočit, že jo? S největší pravděpodobností. Ale to teda máte vlastně tady natažený někde v podlaze, nějak. Aha. A pak to jde do toho kolena, takže tady je jedno koleno a zatím je hned druhý koleno. Já se nedivím, že tím nemůžu projít. To prostě... To vypadá, že to koleno, že je plný tady tohle. Tady už ne, no, kdyby tady nebyl ten, tak to... Jo, to je dutý. To je ucpaný tady v tomhletom koleně. Budu a zkusím se tím provrtat, no. Akorát, že vepředu teda je vrták, tak doufám, že to nevylítne někde tady bokem. To snad ne. Nejhorší jsou tady ty ohyby na to, na vrtání. Jasný. No, tam nemám čím jiným, bych vám to rozpustil. To vypadá, že jsem se provrtal. Asi.
Tak jsem se provrtal, zdárně. Jo, tady to krásně bylo slyšet, odteklo to, no. Takže já jdu šoupnout dovnitř kamerou, uvidím, jak to tam vlastně vypadá. Není dole nějaký poškození na tom koleně nebo něco? Ne. Ono to šlo asi, předpokládám, do stěny, jo, svezlo se to po stěně. No, řeknu vám to na rovinu, kdyby se mě to nepovedlo v krátké chvílce provrtat, tak vám řeknu, ať si to radši vyrobíte nový. Nemá cenu do toho investovat ty peníze, co se týče frezování, když to máte tažený takhle venku. Jo, protože to odděláte a máte to vyrobený za chvilku a vyšlo by vás to na stejný prachy. Ale měli byste to nový. Když je to ve zdí, tak je to něco jiného, jo, ale pokud je to takhle tažený, tak je to samozřejmě, tak je to samozřejmě zase jiný přístup a to je pak lepší na rovinu, říkám, vyměnit. Ty vole, doufám, že se tam dostanu. No, tady je blbé spát, to je vidět, to je prostě v rovině. Ne, to není v rovině, tam je proti spát. Tady máte daný KGčko. Tak, co tam do prdele bylo? Já tam nic nevidím. Tak, umyvadílko, funguj. Jsme to propláchnout, já tam nic nevidím. Teď už tam vidět. Takže freza mě prošla ještě za to. No, tam je vodní kámen tady v tomhle. Tohleto. Jo, to celý. Já to zkusím samozřejmě odfrezovat. Já tam nechám tíst vodu, budu se vracet zpátky a zkusím to odfrezovat. No, Luis, zapnu nahrávání. Tak. Já musím jet z té přední strany směrem dozadu, abych ten vodní kámen všechen jako kdyby rozmlátil najemno, jo? Protože ono hrozí, že se to dole někde sekne potom ve sklepě. Nebo v nějakým dalším koleně, že to zůstane viset. Ono to není jako úplně jednoduchý. Musíte vždycky počítat s nějakýma důsledkama, co to dělá potom, jo? Že to není sranda. Tak, hele, takhle, já se musím kousek stáhnout, abych si nenajel do kamery. No to jako není prdel. A nejlépe, abych na tu kameru viděl, a jelikož tady mám hrozně moc místa jako na každém záchodě, tak se asi budu muset otočit zádama k tomu a tahat to spoza prdele. A to je vždycky tak. Kdo by dělal velký záchody, že jo? Já jenom doufám, že se to potrubí nerozpadne, protože to je starý jak prase, že to vydrží. A jak říkám, výměna je potom jednoduchá, máte to všecko venku. A tady ty řetězy nejsou nastaveny na průměr 100, mají míň. Takže by to poškodit neměli. Neříkám, že nevybrujou, to v každém případě vybrujou, ale neměli by to, vidíte, to je vlastně kus vodního kamene. Tam je asi další ohyb, já zase na něčem visím. Ale veškerá voda nám odtíká, takže nepředpokládám, že by tam byla odspávka. Jo, vidíte, ten vodní kámen tady končí. Jo, tady je vidět, že končí. Tam je další koleno, jestli je tam prostě, protože to je jedno koleno a hned zatím je druhý. Je možný, že jdu zase do stěny, jo, je těžko říct, fakt nevím. Každopádně tlačím na to a cítím tam dost velký odpor. Nic, já se vrátím zpátky.
tam asi nic neuvidím, to budu muset dělat poslepu, nedá se nic dělat. No, tam to jinak nepůjde. To je zrovna v pohybu, takže. Já se podívat tam dolů, jestli to tam kolena vydrželi. No musí, já si myslím, že by to nemělo, takhle, ono to vibruje, mohlo to rozvibrovat, jo, protože je to starý PVC, mohlo by to teoreticky někde prasknout podélně, ale jinak si myslím, že by to mělo být dobrý. No, řetězy už máme tady nahoře, tak já ještě vemu tady tu hranu. A hned tu vidíme, jestli je tam malej spád. A nebo jenom bordel z vodního kamene. Tam teče tam voda. To se mohlo stát, jo, protože jakmile je to starý, je to venku, říkám, jako tam, podívejte se, co tam máte vodního kamene, jo, dívejte se, to všechno táhnu sem. Mohl povolit nějaký spoj, jo, to je fakt starý, to je ze 70. let. Ty vole. No nic, vytáhnu to zpátky. To se stát mohlo, protože to, jakmile to není obložený zdí, je to takhle tažený venku, tak to vibruje jak svině. Protože ono, co si budeme nalhávat, když to máte ve zdi, tak je to, jak kdybyste tu trubku prostě, jo, máte to ve zdi, je to oházený maltou všechno, takže když je to dobře udělaný, tak ta trubka tvoří jenom jako kdyby té maltě ten hladký plášť, po kterým to klouže. Jo, a já jsem se neměl jak jinak k tomu dostat, já jsem prostě musel zatlačit. Tak, tady máme ještě pozdrav. Pojď ven. Tady na vrchu už je HT, tady už je to v klidu. Ale to starý PVC, to je hrozně křehký. Zvlášť, když je to takhle na volno. Takže, spát je tam určitě blbej. Kdyby tam nebyl blbej spát, tak ta voda teď odtekla. Protože jsem vyfrezoval hranu. Tady je totiž HT, nevím jak daleko, jestli metr 30, nevím. A pak se to dopojuje do oranžového, tam je HT, KG koleno, jo, oranžový, takže vlastně tady, co je to HT a potom oranžový koleno, si jsou jistý, že se tomu prostě tou frézou vůbec nic nestane. Tak, já se sem jdu podívat dolů, kde to tam teda teče. Záchod, jo. Jo, tady je díra, ano, pojďte se podívat, hele, mrkněte z boku. Ten vrták, když na něho tlačíte, tak on si cestu najde. Byly dvě možnosti, buď se zbalí ta voda do prdele, anebo to prostě zkusit, no tak jsem to zkusil, že jo. Je to starý potrubí jako svině, no takže to zaplátujem. Vím, že už to frezovat nebudu. Je to určitě zprůchodněný, ale dál už to frezovat nebudu, protože bych vám to rozložil úplně. A to nechcem. Takže s panem domácím jsme na vrchu domluvili, že se to kompletně celý vymění. Protože je tam vidět, že tam je vodní kámen, takový jazyk s kamerou jsem se dostal sem někam a dál už to neprošlo přes ty ohyby. Takže potrubí bude vyměněný. Já to teď preventivně zafašuju, tlakovou pásku, aby to mohlo nějaký den fungovat a tak. A jak dlouho to teda, půl roku to vydrží ta páska? Ta tlakovka vydrží dlouho, to je, nevím, jo, ale to nemá nějakou omezenou, tu, že by to muselo být, já nevím, tamhle za 14 dní vyměněný. Jasně. A na zimu to může třeba nechat, výměnu. Jo. Ale bitvama tak to moc neodkládám, ten vodní kámen tam byl a ono je klidně možný, že se vám to ucpe znovu někde jinde. Jo, to jako nehledě na to, že když jsem teď v tom potrubí byl tou frézou a ono to zavibrovalo, tak se taky může nějaký kousek uvolnit a zpříčit se vám tam. Jo, fakt bych to neodkládal. Ono berte to tak, že ta fréza byla až někde tady, asi. Jo, a ono jak to rozvibruje, tak to rozvibruje i tu stupačku, co máte zde a ono je klidně možný, že ten vodní kámen, co tam sice je,
tak drží, protože je pohromadě, ale taky se může stát, že spláchnete něco většího, nebo tam proteče větší proud a on se takhle zlomí a vyhne se vám, nebo nedej bože se naláme na kousky a spadne vám dolů. To se stát může, jo? Jako fakt bych to nenechával, když už víte, že to tam je a ta výměna zase není taková problematická, tak bych to radši vyměnil. Jinak teda ta páska vydrží hodně dlouho. Spíš jde o to, co máte v tom potrubí, no. Tam bych asi moc nečekal. Tak. To je teda oprava, ty vole, jak odpatá od mata. A blbý přístup tam je, no. Pič. Já jdu pro to židle, žebříček donesu nebo něco. Se to celý ohlo. Mě naštěstí udělali rodiče dlouhýho. Mě to tam drželo teda, no. Doufám, že se to neuvolní. Už se to uvolnilo, no. Jo, je možný, ale já proto chystám další kus. Potřebuju teď tady, to je vždycky značně iritující pro mě, to z toho odchlípnout, no. To bude držet líp. Aspoň to tak nějak doufám. No, protože tady něco lepit L20, to by znamenalo prvně z toho obrousit tu barvu, pak najít kus, který by tam pasoval a tohle je praktičtější. Tak a ještě furt se mi to nelíbí. A hlavně, tímhletím to vemu celý kolem dokola. Tady může být někde nějaká prasklinka, která není vidět a mohlo by vám to začít jít přes tu prasklinku a já nechci být za úplnýho debila. Jo, takže radši takhle a pořádně, abyste měl nějakou tu dobu klid. Tak ještě jeden kus dáme a hotovo. A to může zkusit pustit. 100%. Jo, běžte to pustit. Hotovo? Puštěný? Každopádně ven tady necáká vůbec nic. Já se loučím. Zdar na další zakázce.